Předá 9 hodin večer a Petr ho let živě. Vážení, děly se věci v tom uplynulém týdnu, je to neuvěřitelný. Hlavní zpráva týdne, přepište dějiny, prezident Pavel dostal křeč. To si myslím, že překrylo všechno, no ale pamatujete si ještě na ten takzvaný konsolidační balíček, kde téměř došlo na škrty, ale na zvýšení a zavedení nových daní. Všichni říkali, ten balíček je špatný. No a co se nestalo? Proti balíčku fialovy vlády vyrazili už i fialovci, už i lidi od fialy. To je, já nevím, jak to říkat, kanibalizace, to jsou fakt kanibalové. Je to neuvěřitelný, ty lidi dělají geniální titulky. Já jim, já jim musím poděkovat. No ale jinak piráti měli taky velký týden. Piráti to jsou prostě loupežníci, kteří nepůjdou makat a možná jste to zachytili, Vrací se Miky Sandokan, možná ho znáte taky jako nobelovskýho ekonoma. Takže Piráti, no, Janíška Zlatíčko, ministrině Černochová, tak to tak užehlili s náčelníkem generálního štábu Řehkou, až skoro Řehka kvůli tomu vyhlásil válku na to proti Rusku. Neuvěřitelný. No, ale taky jsme se dozvěděli, mimochodem, Danuše Nerudová, pamatujete si takovou tu blondětou prázdnou paní z prezidentský volby, točila legrační videa pro děti a hlavně se svým synem? Tak ty se asi fakt nezbavíme, tu budeme muset tu platit, protože teď jsme se dozvěděli, že nás možná strestá. Ještě jednou, tak to jsou hlavní headliny, ale spousta dalších věcí samozřejmě taky. Já tady musím na úvod poděkovat za skvělý doutníky Romeo i Julieta, krabičku takovouhle, Pavolu Červenákovi. Moc krát díky, trefil jste se mi do chutě. Pak jsem tady ještě, někdo mi tady nechal takovýhle super robusto doutník. Nevím kdo, děkuju prostě dárcovi, je to úžasný. A ještě než půjdeme na křeč generála Pavla a další věci, tak samozřejmě tady vidíte tři lahve, Vidíte, že nadílka vín z italvino.cz CZ poslední dobou je štědrá, takže zase je tady trio vín, tentokrát z Benácká a sice vaše oblíbený vinařství Benácoli. Minule tady někdo psal, že zrovna při mým streamu pil Valpolicello Ripasso z Benácoli a moc ji užíval, já mu rozumím. To jsou všechno vína, která možná nemálo z vás zná aspoň ten region nepřímo, protože všechny jsou z vinic kolem Lagody Garda, kam nás jezdí spousta na, na, dovolenou. Je to tam nádherný, ale tady je bílý Benácoli. Oni jsou to všechno, podívejte se na ty viněty. Ono je to vinařství ženské, oni ta vína dělají ženy a všechno proto ty viněty vlastně jsou jako ženské motivy a ženská jména. Každopádně tady je super osvěživý bílý víno z Benácoli Pinot Grigio. Tady je růžový, na jaro, na léto prostě bílý a růžový, suchý, krásně minerální, osvěživý, který můžete pít samotný i k nějakým rybám a bílým masu a, a, a tak dál, letním, letním jídlům lehčím, perfektní. No a tady je červený, tohle to je vlastně něco na způsob valpoličely, protože všechny ty vína jsou udělané z těch tradičních vodrů, z kterých se dělá valpoličela, jedno z nejlepších vín v Itálii, rondinella, korvína a tak dál. A tohle už je víno trošku jako plnější, ale krásně hebký. Mimochodem roční 2.18, takže akorát k pití chvíli dokonce zrálo ve dřevě. Já, než jsem sem jel, tak doma jsem si dal malou skleničku těstovinám amatričiána a je to úplně geniální spojení. Takže, jak je zvykem, všechny tři lahve dostane nejštědřejší donátor dnešního streamu vinařství. E-shop e CZ. Tak říkal jsem, hustý týden, hustý týden, hlavní zpráva, Petr Pavel, prezident, dostal křeč. Já, když jsem to... Měho, víte, že nejsem fanoušek Petra Pavla. Já si myslím pořád, že někdo si jeho minulostí nemá být víc než 30 let po pádu komunismu naším prezidentem, ale lidi si ho zvolili, já to respektuju. Ale pojďte se, ta bolest mě je skutečně generála upřímně líto. On se prostě nemůže na chvíli uklidit odpočinouci. Už má taky svůj věk nějaký a Šel si zaběhat, aby zase udělal nějaký fotky na Instagram a podívejte se, dostal z toho křeš do nohy a ta bolest té tváři. No, tak doufejme, že... Chtěl jsem říct, doufejme, že teď si od něj na chvíli odpočineme, ale vidíte, dneska už byl zase v Senátu, protože mu tam volili jeho kandidáty na ústavní souce. Neodpočineme si. Petr Pavel nás prostě bude provázet uh, životem nonstop asi i s křečí. No, ale Přeč generála Pavla je kolorit. Co kolorit není, je naše vláda, protože jak vládne vláda, tak se má i příslušná země. Proto já jsem několikrát říkal, já jsem tušil u fialovců průšvih, že to nebude fungovat, ale nepřál jsem si, aby ta vláda byla až takovýhle fiasko, protože je to špatně pro celé Česko. Přečili moje očekávání před třemi týdny vyhlásili s tou velkou pompou a patosem a falší a lhaním svůj konsolidační balíček, kde popřeli vlastní sliby, hlavně trojkoalice spolu a tak dál, to už víme. No a pustili se do toho balíčku v podstatě všichni, kdo na něm nespolupracovali, jak bývá zvykem, zpráva zleva z různých profesí a tak dál. No a teď si představte, kdo se do něj nepustí ještě sám nakonec, jeho hlavní tvář a autor minister financí Stanura. Pojďte se na to, to je geniální. On dal rozhovor denníku E15 a tohle z toho vyšlo. Možná jsme něco úplně nedomysleli, detaily balíčku ještě budeme řešit, říká Stanura. No, to je neuvěřitelný samozřejmě, ale mě na tom rozhovoru zaujalo několik věcí, ale jedna vlastně je nepřímý přiznání toho, že ta vláda nefunguje. A od Ministra financí, což je po premiérovi druhý nejmocnější muž vlády, a on vlastně vysvětluje, proč ten prabalík, nebo jak tomu říkat, kvazybalík, ruksak, chlebník, já nevím, proč to upekli vlastně bez toho, aby jednali s různými profesními združeními a tak dále, jak bývá zvykem, zleva odbory, zprava zaměstnavatele, pak různí zástupci průmyslu a jednotlivých sfér ekonomiky, aby nedošlo k průšvihům. No. A on říká, je nás pět u jednacího stolu, není rána představa, že do politického jednání pěti politických stran mi tam zasedne ještě šestá strana odbory a sedmá strana zaměstnavatelé. E, to se samozřejmě vždycky dělo, protože je to normální. Ale tady vidíte přiznání, jasně pěti koalice nefunguje. A nefunguje z dvou důvodů. Za prvý, že je to pět stran, že je to neuvěřitelný guláš, a za druhý, že ty strany jsou programově nesourodý. No ale e, já jsem si tak, když jsem to čet, víte, tak jsem si vybavil jiný rozhovor s Tanjury jen nedávno a to byl jiný titulek. A tady stejný z podívejte se, vládní škrty, každá změna způsobí, že se to rozpadne, připouští jejich autor. Tak já teď jsem logicky rozpolcený. já samozřejmě nejsem tak chytrý jako Zbigněk Stanjura, to bych si o sobě nikdy nedovolil myslet, ale tak jako, jak říkají politici, když rádi používají ty cizí slova, aby vypadaly učeně, tenduju, tenduju k názoru, že je to celý víte kde, protože nedávno nám minister financí řekne jedna změna a celý se to zbortí, teď tam řekne, možná jsme to nedomysleli, tak to změníme, tak se to asi celý zbortí, ono to stejně nedrží pohromadě. Všichni víme, že jsou to výkopy, je to soubor výkopů jednotlivých stran, které se snažili v podstatě minimalizovat politické škody sami pro sebe kvůli volbám, protože myslí především na další volby a ne na nás. Takže to je výsledek toho. Markéta Šichtařová, ekonomka před ní, řekla teď v televizi s Jenem News z pořadu věci, že no v podstatě celý ten balíček znesvětila, řekla, že nejspíš způsobí nebo může způsobit ekonomickou recesi a prostě, že, že ani ona nevěří, nemá Petra Fialu za takového hlupáka, že by tomu věřil. A, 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 další věci prostě, je to, je to příšerný, vláda to udělala horkou jehlou, to ušila, pak to vykopla jenom pod tlakem médií, aby teda vlastně ukázala, že skutečně aspoň něco dělá, že aspoň něco je schopná, k něčemu se vzepnou. No a teď se to celý bortí. Podívejte se, Ministři samozřejmě už po vyhlášení, záhy po vyhlášení toho balíku, začali říkat, no, ještě tam budeme se něco snažit změnit. No a dneska Pirát Lipavský, nebo včera, nejmenší vládní strana, která může být ráda vůbec, že ji vzali do vlády, čtyři poslanci, tři ministři. Lipavský se zepřel Stanurovi, první ministerstvo odmítá škrty, v podstatě Lipavský řek já škrtat nemůžu, já, já na to tady nemám peníze a tak dále. pojďte se na to, navrhované na úpravy ve své kombinaci sníží dnes nedostatečný objem finančních prostředků na platy zaměstnanců, vykonávajících službu nebo práci na ministerstvu, zahraničních věcí. Tak jenom pro Lipavskýho jedna věc, nikdo nechce samozřejmě, aby se mu snížil plat, ale já mu řeknu možná přehlít jednu zásadní věc a taková česká rarita, v Česku podle posledního měření, jsou ve státní správě o pět tisíc průměrné mzdy než v privátní sféře, která to ovšem celý platí. Tak mi to vysvětlete. Jako státní správa, placená z našich daní, tahne platy nahoru i v soukromé sféře, která na to mnohdy nemá. A ten rozdíl skutečně kolem 40 tisíc už je pět tisíc, což je strašně moc. Ty nůžky se pořád rozvírají. A Lipánek si troufne říct, prostě, že on šetřit nebude. To je neuvěřitelná drzost. Já bych s Tanjurou tohle si přečíst, tak prostě ho vykopnu z vlády. Ani to neříkám Fialovi a vykopnu je z vlády sám, protože tohle je neuvěřitelný. No ale eh, on je v tom samozřejmě Petr Fiala hlavně. Největší lhář, myslím nejulhanější premiér. A víte, že já miluju lidovou tvořivost, lidi už si z vlády utahují, eh, protože si nezaslouží nic lepšího. A musím poděkovat věnému divákovi a podporovateli Luďkovi Rozehnalovi ze Znojma. On mi poslal super video k Petru Fialovi. Pojďte se na něj, to stojí za to. Vláda nezrušila superhrubou mzdu a nesnížila daně. Daňové balíčky naopak vytahují z lidí více peněz. Takže se můžete spolehnout ODS ve vládě daně konečně zjednoduší a sníží. Vláda neudělala nic pro lidi, kteří potřebují bydlení. Prostě to uděláme, aby lidi měli kde bydlet. Máme jasnou představu, jakým způsobem dospějeme ke skutečné důchodové reformě. Vláda nesplnila sliby, které dala učitelům. A my říkáme, že vzdělání a postavení učitele jsou pro nás prioritou. Národu. Se souvě... Platí náš slib, že do silnic a dálnic investujeme za 4 roky o 300 miliard více. A my nabízíme reformu státu, zmenšíme stát, byrokracii, zmenšíme počet úředníků. Ano, nabízíme levnější a efektivnější stát. Náš plán na první roky vládnutí tedy obsahuje ku příkladu zastropování počtu úředníků a začneme stavět silnice a umožníme stavět byty a pocítíte závan svobody, nápadů, konkrétních projektů, jak zlepšit věci za čtyři roky. A uslyšíte návrat víry ve svobodomyslného a svobodného člověka s vítěznou DNA který už tolikrát v dějinách udělal z naší republiky zemi, která vítězí. Tak dopřejme tuto možnost znovu naší republice. Já myslím, že omil je vyloučený, Jarnošte. Rozváž to dobře, Jarnošte. Tak podívej se na ně, Jarnošte, no. Dámy a pánové, zatím vším je ODS a to jsme, prosím, jen v opozici. Představte si, co teprve s touto energií a nadšením dokážeme, až budeme ve vládě. A proto dnes tady svítí vítězná DNA. To je jasný signál. Tohle je geniální, ne? já jsem se už... Musím to nechat s tím prstem. On je to hrozně nakažlivý, jako to lhaní. Já vidím Petra Fialu, začnou ze mě padat lži okamžitě. Já se, já se musím fakt držet, to nejde takhle, to není možný. Teď se na ní podívám a už mi tady naskakuje, naskakuje, ten prst. A vzpomeňte si, to už je několik prstů v té vládě, protože kdo styčil před rokem varovný prst? Minister Nekula? Nic se nestalo samozřejmě za ten rok, ale prst e, varovný tam je. E, taky jsem si všiml těch pěstiček Petra Fialy. Já si říkám, jak to musí asi vypadat, když Petr Fiala sedí takhle v čele toho stolu vlády a bouchne pěstí do stolu. Takhle ji zatne, jako v tom videu, a. Co myslíš? Takhle? takhle? No, vypadá to, že vlastně on se toho stolu asi ani nedotkne, protože ta vláda nefunguje. E, je to celý jeden velký průšvih a odskáčeme to jenom my samozřejmě, kdo jiný, tak už to bývá. V úvodu vám musím ještě říct jednu věc, jako upoutávku. Nenápadná zpráva samozřejmě, kterou překryla křeč prezidenta Pavla a tohle to všechno, vyšla taková statistika, kolik lidí už bylo v Česku velmi rychle ve zkráceném řízení odsouzeno k podmínce, k pokutě, k veřejným pracem, za to, že měli někde nějaký zetko nebo prostě za tu proruskou podporu. Většina z nich souzená za popírání genocidy, vážný zločin. Aniž by se jakoliv změnila legislativa, já zítra bude o tom komentář velký na gazety.com, čistý řez Petra Holce. Já doufám, že za to taky nedostanu podmínku nebo nepůjdu zametat ulice, protože tady už nevíte skutečně, když to čtete, tak je to fakt závan totality. Bez změny legislativy, bez změny stavu, ať už, že bychom měli válečný stav nebo cokoliv, soudí se tady lidi a najednou to jde velmi rychle. V podstatě lidi s nesprávnými názory, jak říká Petr Fiala, takže zítra Gazety Stokom, čistý řez Petra Holce, spousta z vás tam už je, odbíráte to, takže víte, vy, co tam nejste, můžete zkusit. Když mě tady za týden neuvidíte, tak někde zametám ulice za své nesprávný, škodlivý názory. Tak. Je vás tady spousta. Dagmar Roudnická, zdravím Faninku XL a Renáta Hrubá. Vám díky za podporu. Dnes jsem se pobavila ve spravodajství ČT1, vystrčil, vynadal ČT za to, že dali příspěvek ze Senátu, kde kritizovala paní Daniela Kovářová prezidenta. Ona měla pravdu, no co si to ta ČT dovoluje, když je vládní? To bylo, já jsem to viděl, schválně jsem si pustil ČT před streamem, jak o tom bude referovat a mat, naprosto jste to vystihla. Vládní ČT si dovolila dát do, svého, do, do, do své první zprávy večerních uh, událostí šot, jenom krátký šot z projevu senátorky Kovářové, která prostě skritizovala prezidenta Pavla za to, že tam přišel tak jako s tou svojí arogancí, víte, mě volili přes 3 miliony lidí, vás volí pár tisíc, takže jestli nezvolíte ty moje kandidáty na ústavní souce, tak od vás si slyšet, proč a to. A ona prostě řekla, že takhle to v Senátu že je to popřední demokracie a tajné volby. ČT z toho pustila krátkou ukázku. Šéf Senátu vystrčil, byl jediný host v této v hlavní zprávě, čili si tam mohl odmluvit, co chtěl s tím svým patosem. Ještě dneska v událostech komentářích, takže druhý velký expoze e, ve hlavním zpravodajství a publicistice vládní české televize. A vidíte, on je z toho tak vykolejený, že ČT vynadá. To je neuvěřitelný, kam... To už se říká za dobrotu na žebrotu. Česká televize jim leze do zadku, v podstatě je to jejich televize. A sotva tam si dovolí tohle to dát nějakou malou oponenturu, tak se vystrčil šéf Senátu z ODS, může zbláznit. A to nejenom česká televize. ODS speciálně, ale celá vláda v podstatě je velmi agresivní mediálně a když někde vidí nějaký negativní komentář, okamžitě jednají, jako co si to dovolujete, nás, nás kritizovat. My jsme přece vaše vláda, kritizovat máte Babiše a Okamuru a další, to jsou ty dezoláti a špatný, my jsme ty dobrý. Uh, vzpomeňte si na, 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 Jiřího Kubíka, když mu někdy před uh, rokem nebo kdy volal, volal tehdejší minister školství Gazdí, když, když byla kauza stanu. Co nám to děláte, když jsme přece na jedné lodi? Jasně, oni si myslí, že jo, že jim patří všechny média a tohle je důsledek dnešní události uh, nebo hlavní zprávy na ČT. Zdravím Zdeňka FI, fanouška XL, jsou piráti propojeni na CNN. Nejsou. Žádná strana není propojená na CNN. Vládní strany jsou spojené s Českou televizí. A díky vám za podporu. Zdravím ještě jednou, jak je možné, že v celém světě všichni ti to progresivisti vydávají lži za pravdu a nic se s nimi neděje. Mainstream CNN, MSNBC, BBC, u nás ČT a Prima Všekrý, není to náhodou zločin. No, já si myslím, Prima je v tom nevinně, musím říct. Prima prostě dělá jinou, jiné zpravodajství, jinou publicistiku, snaží se být alternativou k české televizi, to bych neříkal. I proto má sama stíhají prostě e, hejty od vlády za to, co si to dovolujou. E, ale jinak, no, zločin to je minimálně proti lidem, zločin profesní. De jure, bohužel ne, ale máte pravdu, že to je v podstatě monopol, jak je to v Americe... Tak je to i u nás a v Evropě. Amerika má jednu velkou výhru, je to velký, bohatý trh, velká země, takže proti CNN mají Fox News. A ty dvě televize prostě na to jdou, každá z jiné strany. Fajn. V obě jsou velký, mají mají spoustu, spoustu diváků. U nás alternativa se teprve tvoří, CNN Prima News se snaží, jak říkám, o nějakou alternativu, ale jinak samozřejmě ČT to válcuje, má taky k tomu naše peníze povinně. Británie mají stejný problém s BBC, ano. E, štěstí je, víte, že tenhle ten monopol informační velkých médií, jak velkých deníků, tak velkých rádií, případně tak velkých televizí, se hroutí díky internetu a, a dalším sítím. Jak Podívejte se na XTV, takže vzniká víc a víc alternativ tady k, tady k tomu mainstreamu, e, na který se prostě odmítá dívat čím dál tím víc lidí, protože vidí, jak je to celý cinknutý. Uh, takže v tom letom si myslím, že je naděje, uh, jinak já bych řekl zrušit uh, nebo zprivatizovat ČT, nebo ať si ČT platí jenom ti, kteří chtějí a můžou se dívat na svoji televizi legitimně, ale ne za peníze těch, kteří to platit nechtějí. Marie Štěchová, i vám díky uh, a za kompliment, uh, pozdrav nejlepšímu politickému komentátorovi, e, moc krát děkuju. Alexandra Krátká, taky pozdrav a dík. Zase vás tady tolik, že jste mi hned skočili někam daleko. E, už vás mám. Všimli jste si, že od té chvíle, kdy vyšel článek, že je Fiala nejméně oblíbený premiér, tak ho není nikde vidět. A i ten článek zmizel. Já nevím, jestli zmizel, Jestli je to třeba na seznamu nebo někdo jinde, tam, tam se dějou podivné věci s článkama. Oni někdy úplně zmizí najednou a jsou to články, které mývají už jenom z titulku třeba lehce kritické vyznění e, k vládě, nebo vůči vládě, takže najednou tam nejsou. A nebo se po krátkém čase změní titulek tak, že vlastně je jiný. E, Fiala, no zmizel... Já jsem zvědavý na ten jeho duel v partii na, na Primě, který se chystá, ale e, možná i Fiala si řekl, e, že už se na to nemůže dívat a že ho nebaví lahát, protože on v podstatě kamkoliv teď musel přijít, obhajovat a vysvětlovat ten konsolidační balíček, tak prostě musel popírat vlastní lži. A já chápu, jak on nesnáší kritiku a je obrněný valem e, pochlebovačů, že mu to nedělá dobře a je to na něm vždycky strašně vidět. Tak možná proto. Zdravím Tomáše Ježíška. E, vyhlasme sbírku uplacení tetuše. Čtete mi myšlenky. E, Dostaneme se k tomu. E, tetuše nás chce trestat dál, ona nemůže zmizet, nemůže přestat. Tady mám jenom zprávu 7,5 tisíc diváků dneska. Tak doufám, že půjdeme k těm deseti tisícům jak je poslední dobou zvykem. Fantom, fantom! Milovník totality a slon v, porcelánu, v porcelánu Pávek požadoval zdůvodnění případného nezvolení ústavních soudců volených senátem v tajné volbě. Já už jsem o tom mluvil, už tady na to byl dotaz. Podívejte, když vás formuje, formují leninský kroužky, lampasácká komunistická rodina, vy sám jste potom svědomitým komunistou a lampasákem a agentem Pávkem, tak to prostě uh, ze sebe nedostanete. Takže on se snaží samozřejmě vystupovat, popřít sám sebe, že to není on, starý dobrý agent Pávek, a že je to Petr Pavel, ten Václav Havel, ale ze sebe to nedostanete, takže on, bylo to na něm vidět. On tam přišel do Senátu v podstatě uh, zne, jako, uh, otrávený a, a dotčený, co si to senátoři jako dovolili. Jeden uh, ústavně právní výbor mu, dva ze tří, Adeptů na ústavní soudce odmítnout. Není na to zvyklý, a samozřejmě, že ne. Když je miláčkem médií a projde mu to, že dojede do, do Mnichova na, na svém motorce BMW, kde, kde poděkuje a ocení Berta Poselta, šéfa, šéfa sudetělského Landsmanšaftu, pak dojede na Triznu do Terezína a řekne, že se máme poučit z chyb našich předků i my teda v koncentráku bývalém nacistickém na území Česka, tak viděli jste, že by někde jako ho za to honili v médiích, projde to úplně, to prosviští, je to normální, je to náš miláček Petr Pavel a musíme jako, tak je to asi, když je to od Petra Pavla dobrý. Představte si, kdyby tohle to udělal Miloš Zeman nebo Václav Klaus, tak nebo možná i potom pozdní Václav Havel, on už pak o tu mediální přízeň a priorní automatickou přišel, tak prostě to budou titulky. Generál Pavel by se musel omlouvat dokola, ale máme novou realitu, máme mediálního a marketingového prezidenta, který mu zatím všechno prochází. Pozdrav Zuzaně Veselé. S vámi se člověk nikdy nenudí, to jsem moc rád, proto tady jsem a já se nenudím taky. Jaroslav Čížek, fanoušek DXL a Jan z Moravy. Díky za podporu. Jak se bráníte hejtrům proti vaší osobě? Podívejte, já dělám jedinou věc, mě je to vlastně jedno. Já jim i děkuju, oni mi dělají reklamu. Já jsem říkal několikrát, nemít je, tak si budu muset najmout nějakého pana Václava z Vysočiny, jakože je to můj fakt fanatický hater, abych se zvýraznil. Takže já jim moc děkuju. Jediný, co dělám, je, že na Twitteru mažu uh, dementy, které jsou jenom vulgární a, a lidi urážejí a tak dál. To tam prostě nechci. Samozřejmě, já to vždycky udělám jednou za čas, když je tam načapám, tak je zablokuju. Jinak na to kašlu, jsou mi vlastně jedno. Luděk Rozehná, Luďku, pozdrav, do a ještě jednou díky za to video. Je mi opravdu smutno z toho, že žijeme v zemi, kde se lež stává normou. Vy dnešní prohlášení Černokové že musela osobně řídit personálie kvůli podezření z korupce, tak já to vidím, ani neví, co tím způsobuje. Já se, já se k Janíčce Zlatíčko dneska dostanu, protože ta paní je skutečně Zlatíčkou. Ta za chvíli trumfne, nebo už asi trumfuje pomalu fialu. Akorát vlastně tím ženským způsobem, svým autentickým, hysterickým. Fantom, fantom, ještě jednou. Bláznivá Černochová vidí už Rusy všude, údajně oni stojí za její roztržkou e, řehkou a snahou o její odvolání. Němcová zase vidí spojení odborů s Ruskem. Rusové jsou všude, pojďme si to přiznat konečně. Všechny nás platí Putin. Vidíte a je to venku, mně se ulevilo hrozně a už se nemusíme obviňovat. Ale Černochový se dneska ještě e, dostanem, takže Nebojte, bude to tady. Ta paní je de fakt v plný palbě. Zdravím Lušku, Rajmovou Šebestovou, Martina Strouhala, Jiřího Kudelů. A vás zdravím do kamionu Krefeld v Německu. Tak šťastnou a bezpečnou jízdu bez, bez nějakých karambolů, který na německých dálnicích jsou nikdy nejsou daleko. Uh, Mr. Gecko, když promluví Petr Holec, bledne zuří fialovec. Rytí z pravdy v slově zbraň dodýchává vládní saň. To by se mělo tesát. Díky vám, stejně taky za podporu a já tyhle ty vaše rýmy a tvořivost poetickou mám hrozně rád, takže zhůru do toho Martin Strouhal. Omlouvám se ale dneska jen ze záznamů finále Evropské ligy a Forza Roma. No jo, tak dneska je finále Evropské ligy. Chápu, jak já můžu konkurovat v fotbalu. Luděk Rozenal ještě jednou. Vládí rovnice, jeden balíček rovná se 108 balíků. Luďku díky. Zdravím top moderátora, co se děje, nemá období, Tomáš Janošec. Máte svatou pravdu, bohužel, ale dodám. A Jirka Maso je uh, Jirko, jak dlouho vám ještě bude trvat, než si zvyknete, že máme aktivního prezidenta? <laughs> Jirko, uh, za vás musím poděkovat, vy jste odanej. Uh, já si myslím, že já vás podezřívám, že vás si prezident Pavel vozí v těch různých taškách sebou, uh, aby mu nebylo smutno, Jasně, máme aktivního prezidenta, tak víme, že jezdí do Bavorska na motorce, že dostala křeč a tak dál. Je to skvělý, je to skvělý, že máme Instagramového prezidenta, paráda to. To hlavně chceme od prezidenta, to víte, že jo. A jaký je podle vás nejskopnější minister této vlády? Tohle je těžká, seriózní otázka. No, tam je samozřejmě těžký, e, ta skvadra skutečně se vzájemně ničí tak, že možná i schopnější lidi vlastně e, nakonec vám z toho výjdou, e, výjdou, hůř. Já budu chvíli přemýšlet, kdo bych řekl, že je zručný, čímž nemyslím, že by pro mě byl politicky nejlepší, že by, na, naopak on chce zvyšovat daně a tak dál, ale kdo to hraje velmi zručně, je šéf lidovců Jurečka, on je taky velmi zkušený, Vyučil se u Babiše i s bratrem v Agrofertu. Ve vládě Bouslava Sobotky byl Andrej Babišovi velmi blízko. Pak pochopil, že vítr po volbách nebo před volbami sněmovními 2021 fouká z druhé strany, že to je tajfun antibabišovský, tak otočil a začal být antibabišovec velký. Popřel tu svoji minulost samozřejmě. A víte, jak mu to prochází náramně? Pokud náhodou zase by se vrátil Babiš nebo ano, tak samozřejmě Jurečka převlíkne kabát, je to, je to lidovec a nebude mu to dělat žádný problém. Já jsem chvíli chtěl říct, víte, ještě nedávno, že, že vlastně v takovou zajímavou pozici vyzrál Ivan Bartoš, pirát, hlavní pirát a já jako libertarián, ale pravicový, tak pro mě největší běs vždycky byli piráti, že budeme mít ve vládě piráty a a on před tím balíčkem vlastně uh, jakoby brzdil ODS, která, která by měla být tím, kdo brzdí zvyšování daní, živnostníkům a, a, a tak dále, daně z příjmu. Uh, on v podstatě najednou začal, uh, začal se prezentovat tradiční politikou ODS, tak uh, se slykal, co se to děje. No ale. Pak se zase Piráti vrátili ve velkém, taky dnešní velký téma, nebojte se. Tak já teď úplně nevím, koho, koho z toho, a Bartoš, rodný Číslav, Jasko, že jo. takže zase vlastně vrátil do toho původního Bartoše. Já nevím, já nevím, koho tam, koho tam za ocenit. Minister vnitra je šílec, který vyvěšuje plachty s Putinem na, vnitro, který pak hlídá ještě policajti, kterým On politicky šéfuje neuvěřitelné věci, to jsou, to všechno je poprvé, to jsou premiéry, takže já myslím, že všichni pořád jenom nonstop koukáme a říkáme si, sakra, co se to děje. No, ale já budu ještě tak jako paralelně přemýšlet a zkusím říct nějakýho ministra, který by mi přišel vlastně z této šílený skladry normálnější. Zdravím Petra. Zdá se, že jsou naši politici v pětikolce postižení s a za vším a všude vidí Rusy a Babiše a dezoláty. No to máte bohužel pravdu. Petr Turecký, díky za podporu. Sleduji vás dva roky na tomto kanálu a ten průměr 10 000 sledujících je odrazem vaší žurnalistiky. Šafr a Hovorková by žasla a to mají dotace státní a ještě žebrají a vás a XTV občané dotují dobrovolně a říkají nám blbci. Vidíte, ale už tady vidím přes 8 tisíc diváků, takže já ještě nakonec porazím ten fotbal dneska. Ale máte, vidíte, i bez státních dotací, jak to jde. Eduard Hirsch, pozdrav a dík. Oceněme váš um mistra z při cestě do Polska za lenějšími nákupy, jak doporučoval pan minister Nekula. Pan minister, Nekula pan minister dneska znovu zdvihnul svůj varovný prst a řekl, vyvolám cenovou válku v obchodních řetězcích. Já když jsem to čet, tak jsem se zděsil, protože jestli je Nekula něco schopný vyvolat, tak takovou cenovou válku, že už se nedoplatíme vůbec. A mimochodem, když už jsme u Nekuly a levnějšími nákupy, dneska vyšla taková zajímavá zpráva z Eurostatu, která se týká Zdražování v Česku, ale vlastně potravin. Podívejte se. Zdražování chleba se v Česku utrhlo, víno odolává, ukázal graf Eurostatu. Eurostatu udělal zase celo-unijní celou srovnání cen potravin a zjistilo se, že vlastně po nástupu. <laughs> já, já se to bojím říct, abych fakt nedostal ty veřejné práce, ale po nástupu fialové vlády prostě začaly zdražovat potraviny. A některý dost, dost příšerně, ještě potom samozřejmě dál v loňském roce, a už máme pomalu půl roku za sebou 23, a ta inflace brzdí jenom pomalu, velmi zvolná. No, když si to přečtete, tohle, já se obávám. Petr Fiala, víte, že když Eurostat naposled udělal srovnání cen plynu a elektřiny, tak Fiala vystoupil a řekl, vyník. Téhleté zprávy a statistiky bude odhalen. E, a byl odhalen Eurostat. A já si myslím, že i v tomhle případě zpráva Eurostatu bude odhalena, že vyníkem je Eurostat. Je to taková moje přízemní logika, ale Eurostat neunikne. Já se jenom obávám, že profese statistiků bude brzo velmi ohrožená a že statistikem už nikdo nebude chtít být, protože se z toho stane možná nejkratší cesta k podmínce nebo k pokutě. To CZ, zdravím fanouška XL, a díky, že se díváte. A vidím tady z Meškyho, Jerryho, Stanislav Kolář, pozdrav, fanouško XL. Pane Holče, volby jsou za dva roky, za rok začnou kampaně, to uteče jak voda. Neměl byste nějaký koment? No, mám koment, samozřejmě, ty, ten příští rok bude supervolební, na jaře eurovolby a na pozim krajský volby. A samozřejmě, že opozice, jak sněmovní, či SPD a ANO, tak mimo sněmovní, ČSSD, přísaha, trosky komunistů, asi Kateřina Konečná, hlavně v eurovolbách, jejich šéfka, která je zdatná mimochodem. A nová opozice, hlavně pro Jindřicha Rajchla, prostě ty volby vezmou skutečně jako začátek konce fialové vlády a mají nabito tematicky proti všem těm nesmyslům i Evropské unie, které oni teď reprezentují, myslím vládní pěti koalici. A mimochodem, Příští týden taky jste se na to ptali, proč se neumí spojit opozice. Příští týden podepisuje e, e, koaliční smlouvu nebo smlouvu o spolupráci volební a o volební koalici SPD a Trikolora. Což vidíte tady, spolupráce s Trikolorou SPD prospívá, takže chtějí si vyzkoušet, že půjdou společně do eurovoleb i do krajských voleb. A pokud se to osvědčí, tak si myslím, že se budou chtít spojit i do sněmových voleb v roce 2025. A to prostě, víte, že tady kritická malá, e, malý počet hlasů může úplně změnit politickou situaci. Takže tohleto k tomu může klidně přispět. Takže vidíte, že věci se dějou a že, že opozice se mobilizuje. Šéf Ano, Andrej Babiš, ten chystá po prázdninách taky mobilizaci, vyjede do mezi lidi a víte, že jestli něco umí, tak mobilizaci. Jindřich Reichl, ten se, ten se chce podílet s odborářema na, na stávce a tak dál, čili už vidíme, že se něco děje a všechno to směřuje k těm dvou volebním rokům. Takže myslím, že, že vláda má čeho se bát a obzvlášť, když předvádí takovouhle tragédii. Ondřej Král, fanoušek 2XL. Vidím tady pětistovku nějakou, každopádně vás pozdravuju. Tommy Gould. Myslíte, že se někdy podaří otevřít otázku zrušení ministerstva pravdy rovná se ČT? No, to by musela skutečně přijít odvážná vláda, která by to prohlasovala a uh, buď by ČT zprivatizovala, nebo, nebo by fakt zavedla. Uh, Mně by byla ČT jedno, kdyby, si, kdyby povinně platili ti, uh, nebo dobrovolně platili ti, co chtějí, a já bych jí platit nemusel, já se bez ní obejdu. Ale to by museli být fakt odvážlivci, který by bouchli do stolu, ale ne fialovskou pěstičkou a nebáli by se, protože České televizi nešefuje ne, ne Petr Dvořák, tam je jedno, kdo tam bude sedět, tam tomu šéfuje Václav Moravec, Jakub Železný, Nora Friedrichová a ještě pár dalších. A víte, že kdykoliv nebo kdokoliv kdykoliv by se snažil uh, cokoliv změnit a kritizovat je a a možná jim říct, hejte, tohle už jsme přehnali, takhle to nemůže fungovat. My jsme veřejnoprávní, máme, máme, nějakou v úvozovkách chartu, tak oni se vždycky zbouří. Okamžitě se vzedme vlna podpory v Karlíně, na seznamu a tak dále, novinářská solidarita. Ježíš Maria, nás nemůžete kritizovat, my jsme hlídací při demokracie, vy tady chcete rušit demokracii a tak dále. Takže já se obávám, že se tomu nikdo neodhodlá, ale velmi bych si to přál. Michal Tejmar. Díky za fajn komenty. Středa holce je třeba, to je svatá pravda. A vám samozřejmě díky za podporu. Jirka Maso. Jaký je váš oblíbený nefanoušek? A proč právě já? No, e Protože vy tady, Jirko, kopete tak za prezidenta a za, za vládu, tak proto, proto jsem rád, že jste tady a že, že, že vám nedělá problém napsat, že, si, že musíme ocenit to, že máme aktivního prezidenta. Víte, já si aktivního prezidenta představuju trošku jinak. Prezident pro mě nemusí být aktivní na Instagramu. Nemusím fakt vědět, že ho chytla křeč. To se přihodí každému z nás občas. Takže kdyby bylo tady v tom ohledu Pavla Mí, jedině je dobře. E, Jiřín Kalé, věrná divačka, nevíte, jak bude probíhat cvičení na to? Myslíte, že bude běžný život v naší e, ČR nějak omezen? Myslím třeba běžné cestování. Mám nějaké cesty do Polska, tak snad nebudu mít potíže? No já nevím. E, já jsem tady minule říkal, jsem zvědavý, co, se, co všechno se dozvíme o té smlouvě s Amerikou, Protože je jasný, že ta smlouva, je to klasická smlouva s Američany, kdy Amerika přistupuje k ostatním zemím jako supervelmoc, takže si v podstatě diktuje podmínky. A aby, aby, si ty podmínky výhodný pro sebe samozřejmě udržela, tak vždycky každou menší zemi, což jsou zhruba všechny na světě, nebo myslím aspoň v NATO a, a v Evropské unii, nebo západního světa, tak uplatí prostě něčím, že jim, že jim jako něco dá. Ku příkladu vyřadí nějaké svoje zbraně, které nepotřebuje a prodá jim za, za nějakou jako e, vizuálně dobrou cenu a tak dál. Tak já nevím, jestli bude, pokud tady bude cvičení e, američanů, jestli bude nějak e, omezen e, normální provoz Česka v nějakém místě, kde to bude probíhat. Opravdu nevím, jsem na to zvědavý, protože já si ještě pamatuju, jak tady bývaly přesuny okupačních sovětských vojsk, nebo bratrských vojsk, to nebyl jenom sovětský svaz. No a to docela omezení bývala, to, to vlastně byly dvě hlavní v oblasti, Milovice a Ralsko, tak jsem zvědavý, jak to bude s američanama. Marta Řezáčová, Faninka XL, fandí vám a díky, to jsem moc rád. Jindřich Čipera, i vám dík za podporu a pozdrav. Všichni bychom si měli přečíst smlouvu na to, kde se říká v článku 1, že se všechny členské země v duchu OSN budou snažit urovnávat všechny konflikty mírovou cestou. Někdy mám pocit, abych z té cesty, abychom z té cesty příliš neodbočili. No, vy jste e, jindro asi nechutnej mír. E, a vy prostě nevíte, že v Česku je správný lidi chtějí válku a ten, kdo náhodou se uřekne, že, že by se mělo, že by se vůbec mezinárodní společenství měla snažit válku na Ukrajině ukončit, tak, tak je špatný. Takže dávajte si na to pozor. Ladislav Káhá. Předpokládám, že Danušina Pomsta bude kandidatura do Evropského parlamentu. Zdravím, pan Holce a ostatní, dezoláty. Je to možný, ale vysí nad náma ještě větší hrozba. Za chvíli se k tomu dostaneme. Zmešky, hoďerky. Zmešky, díky díky za vaši za nadílku a je možno setkat se s MP Trojkou osobně. Myslíte, myslíte s Markétou Pekarovou? Nebo, nebo s kým? Já nevím. Nevím, jestli myslíte Markétu Pekarovou. Ještě jednou Jiřín všechno je dnes obráceně. Tedy když někoho média chválí, většinou je to něco, čemu se nedá vůbec věřit. A když něco je hodně moc dehonestováno, tak to je víceméně slušný člověk. Bohužel se v lesčem blížíte pravdě. Michal Kolman... Zdravím vás. Myslíte, že Madame Pekarová Adamová stále hlídá teplotu ve sněmovně? Čekám od ní nějaké video o energetickém strašákovi v podobě klimatizace. Típnej podotek? Já myslím, že přijde. Tak před létem uh, si doma, jestli má nebo ve sněmovně, vypne klimatizaci a natočí se u toho a ještě půjde hodit nějaký pytlík mouky někam do, do foodbanky. Miloš Roušal vám pozdrav. Co říkáte na komentář prezidenta Zemana na tetu Mirku? Paní senátorka Němcová je psychicky deprimována o doby, co jsem mi odmítl jmenovat ministerskou předsedkyní. No, má svatou pravdu, Miroslava Němcová je skutečně psychicky deprimována od té doby, co se nestala premiérkou. Ona byla volební lídriní ODS v roce 2013. ODS chytala 7% ostudných, málem, málem vypadla ze sněmovny. A já si pamatuju Miroslavu Němcovou, jak ona přijela na volební sněm ODS v lednu 2014 do Olomouce a přijela tam zcela vážně s tím, tahle paní vykolejená, že jí zvolí předsedkyní ODS tady s tím volebním výsledkem a, a vlastně za co, si myslela. A když ji nezvolili, tak tam chodila prostě sálem mezi delegátama a měla ty slzy v očích téměř a byla hrozně dočená a plná lítosti, hořký, jako co jste mi to udělali? Já jsem měla být premiérkou, já jsem měla být šéfkou ODS. Ona tomuhle sama uvěřila. Takže ta diagnóza Miloše Zemana je celkem správná. Petr Komínek, dosílám příspěvek na přístav pravdy, samozřejmě díky. Proč se bojí vláda bojovat proti dezinformacím argumenty? To musí lidi platit pokuty nebo jí do vězení. S pozdravem agent Pávek. No samozřejmě, že se toho strašně bojí, protože Oni prostě na svou neschopnost hodili jménem Ukrajiny deku strachu a jako my teď tady něco děláme a jenom náš názor je správný a všichni, co, co náhodou přemýšlejí sami o různých věcech a mají jiný názory, tak ti budou potrestaní, protože to nedopustíme. A je to logický, tohle to je znak autokracie, eh, diktatura, tak dál. Samozřejmě co nejvíc dusit, nepohodlný názory, protože víte, jak to je, když se nesprávný názory moc rozšíří mezi lidmi, tak z toho vašeho správného názoru se rázem stanete nesprávný a přichází konec. Takže je to jednoduchý, ale je to prostě fialovci jsou první vládou, která si tohleto vůči lidem dovolila. Georgis Fasulis, pozdrav do Ostravy. Co říkáte na smlouvu s USA, kterou Krik ministrině podepsala? Nemáme tam sice žádné pravomoce, ale já bych to neviděl tak černě. Smlouva má pro nás i výhodu. USA na nás nikdy nezautočí. To bych si, to bych si nebyl úplně jistý. Američani mají historii toho, že když se ráno prezident probují a řekne si zautočíme tamhle na ty, tak, tak to uděláj. Vzpomeňte si na ku příkladu Panamu, kvůli panamskému průplavu a tak dál. Takže e, byl bych opatrný. Američani se v tom letom chovají úplně stejně brutálně jako Rusko. Jejich historie, jak víme, napadení spousty zemí je vlastně mnohem ještě širší, než je to u Ruska nebo, nebo kdysi Sovětského svazu. Jiří vydržel, fanoušek XL, zdravím a chválím na férovku, má to grády a šťávu. Ano, nová férovka, jejíž premiéru, jako tradičně uslyšíte po dnešním streamu, se týká koho jiného než našeho generála Pavla, nového prezidenta. A mimochodem, pokud jde o smlouvu USA, tak tady eh, mám připomínku: tu smlouvu rozebrali eh, s Xaverem na XTV včera Petr Vacek, což je místo předseda strany Pro a jinak eh, bývalý diplomat eh, z éry ještě tak druhý, druhé půlky, tuším, 90. let, a pak. Zkušený člověk, takže si pusťte tohleto, on, on se tam tomu věnuje. Josef Mezulián, pozdrav a díky tady za štědrou podporu. Ve sněmovně mají 108, na hradě 107. Neříkejte mi, že všech 108 poslanců jsou hajzlové, budou v tom asi prachy, jinak si to, nemusím vysvětlit, jinak si to neumím vysvětlit. Já si nemyslím, že jsou hajzlové, ale boj se o svoji práci, stejně jako většina z nás. Je to. Štědrý velkorysý příjem za práci, která vám mimochodem umožňuje najít si, jak nám radí vláda. Ještě druhou nebo případně třetí prácičku, to je ve sněmovně i v Senátu naprosto běžný, že ten základní příjem nějakých 140-150 tisíc si poslanci a senátoři samozřejmě ještě dolepšují za prvý různými asistenty, z rodiny a tak dál. A samozřejmě tím, že mají čas ještě na další práci, takže. O to jde, nemusí být hajzlové, ale prostě e, stejně tak jako my všichni platí nájem, nebo hypotéky, leasingy a tak dál. E, tak téměř 9 hodin a vidíte, musím se dostat k druhému tématu a sice Piráti. Piráti se nám zase připomněli, loupežníci a stojí to za to. Bartoš udělal takový výkop s těmi rodnými čísly že by se teda zrušili a udělali by se jako něco jako výrobní čísla. No je to za nějakých téměř, že jo, plán za 60 miliard a Bartošovi se taky podařil dobrý titulek, kdy se ho ptali, vlastně jestli to chce zavádět skutečně, teď když vláda šetří a škrtá, nebo snadí se škrtat firmám samozřejmě, dotace a tak to jo. Tak Bartoš řekl, ta částka nesedí a kolik to bude stát, protože on rozporoval tu částku velmi vysokou a dráždivou, tak odpověděl prostě nevím. A vidíte, to je to je ajťák, sakra, to by člověk čekal lepší matematickou hlavu, ale pokud, pokud jde o rodná čísla, geniální, podívejte se, co se stalo záhy. Z webu vlády náhle zmizelo doporučení nervu neutlumovat rodná čísla. Prostě to začalo být mediálně toxický, tak to zmizelo z webu vlády. To je, no to je ty to, piráti, transparentnost, to je naše moře a tak dál. Tak takhle je to transparentní. Když si něco nehodí, tak to prostě zmizí z webu vlády. Ale oni, oni uh, jedou, jedou dál. Mimochodem, pokud je o Bartoše, ten se nám skutečně vyplatí, protože on je současně vicepre, vicepremiér pro digitalizaci, ale takový vicepremiér papírové, ale s platem. No, a ty jsme se rozvěděli. Pamatujete, Piráti taky měli takový hezký krédovoletní konec papalářství. A hlavně se to týkalo tady v Praze. S tím trnem v oku byly auta e, vedení Prahy, primátora a radních. Tak tady udělali takový trik: ty auta nechali odsunout, uklidit od magistrátu do garáží, e, který jsou ale tam se musí jezdit přes nábřeží, který je většině ucpaný. Takže kvůli této jejich fintě a podfuku vlastně ještě zablokovali víc Prahu, protože jezdili sem a tam, ale ty auta nesměly parkovat před magistrátem, kde udělali takový, ty, tam dali těch pár stolků s těma židlema, aby to vypadalo jako nejsme papaláši. No a teď, podívejte se, čím se vozí ministři, jedno až dvě služební auta, jo, ale Bartoš má až čtyři. E, to, se mi, to se mi líbí. Takhle se, takhle se zatočí s papalářstvím jste stal z Pirátů. No, ale Spirátů teď začínají ucházet skutečně velké myšlenky. No a europoslanec Pexa se taky zamyslel, podobně jako Bartoš s těmi rodnými čísly, a řekl, že nám bude líp, vyřešíme problémy své, když zavedeme čtyřdenní pracovní týden. Podívejte se, je to prej nevyhnutelný. Otázkou je, jak moc Česko zůstane <laughs> pozadu. Já bych řekl, hoďte na něj síť, ne? Kde jsou ty, kde je chocholoušek s těma dvěma, z toho videa s fialou? Tohle to myslí vážně. Teď prostě zavedeme čtyřdenní pracovní týden. No, ale dál, já se vás tak zeptám. Chcete, aby vašem dětem četla pohádku o homosexuálních tučňácích, v podstatě žen, muž převlečený za ženu, kterým se říká Drag Queen anglicky, to je taková přímá akcička v Brně. Ono teď se to blíží a samozřejmě je to pirátská akce. Oni si na to sehnali dotaci, vydobili, no a prošlo jim to. A víte, kdo vede Brno? ODS taky, a jsou tam lidovci. A podívejte se, The queen bude číst dětem v Brně pohádku pod dohledem policie. Tohle je ten krásný novej pirátský svět, chápete to. Chlap v převlečení za ženskou bude dětem přečítat za dohledu policie pohádku o teplých tučňácích. Řekněte mi, co se, svět, se světem děje. A samozřejmě zástupci ODS, včetně primátorky Vaňkové a lidí od lidovců, tak jako řekli, no, my jsme s tím nesouhlasili úplně, tak, ale prostě Piráti to chtěli, sehnali si na to dotaci, tak se to stane. To je neuvěřitelný. Řekněte mi, řekněte mi, kde se tohle to rodí, jak je to možný. Tam ještě v tom, v tom článku je o tom, že je to dneska trend populární, že, že to jako je dobrý, tohleto, tak jestli je tohleto populární trend, tak já bych, já bych piráty někam vyvez na nějaký ostrov, tam se můžou převlíkat za ženský všichni, ženský případně za chlapia, číst si takovýhle hezký pohádky, hlavně svým dětem, ale nevím, proč to musí dělat tady. No, ale hlavní zpráva. Pamatujete si na předního ekonoma pirátského Mikio Ferenčíka, slavná DPH z příjmu, No tak Lipavský, který už jsem tady zmiňoval, když se vzepřel vlastní vládě a řekl, že na jeho ministerstvu se nebude šetřit, tak přišel s tím, že Ferienčík, Vulgo Sandokan, by byl skvělým lídrem do eurovoleb, pirátským. A já si říkal, ty kluci prostě makat nepůjdou. Já si pamatuju, když Ferienčíka voliči vyvedli ze sněmovny, tak se tak jako nadnášel vlastně bohorovně a říkal, mě to vlastně nevadí, já jsem rád, že si odpočinu od té politiky, vrátím se možná ke své práci nějaký, budu mít klídek, no, on nesehnal práci, chlapec, tak si ho vzal do sněmovny Jakub Michálek, udělal z něj poslaneckého asistenta, aby teda neumřel hlady, no a teď, protože je mu to asi málo, tak, tak chce do europarlamentu a proto uh, podle, podle Lipavského je to výrazný kandidát, politik, byl by tam skvělej. To fakt teda jo, ale to je celý Sandokan. Já jsem si vzpomněl prostě na dospívání na Sandokana, podívejte se. Celý Miky, já to tam vidím. I ten pohled, podívejte se, ty vlasy, oči, všechno tam je. To byly časy. No, takže já jsem zvědavý, jestli skutečně lídrem pirátským do Eurovole bude Sandokan. To je by byla taková, to by bylo v duchu eurovize, ale jsou to piráti, tak co se dá dělat? Vovka Voloď. Sotva, sotva jsem na vás kliknul, tak jste zmizel. Už jste tady. Pozdrav fanuškovi XL. Jirka Maso znovu, pomůžu vám co třeba nový minister Martin Dvořák. Jirko! Vymyčte ty myšlenky. Tady se musíme zastavit u Martina Dvořáka. Díky za to. Martin Dvořák velký eurohujer a nový minister pro Evropu bez ministerstva. Jehož agendu nikdo nechápe, proč to ještě potřebujeme platit, ale samozřejmě kádry partajní potřebují práci s dobrým platem, takže pokračujeme ve funkci ministra pro Evropu. A Martin Vořák dal rozhovor, kde, kde, tak jako na ten titulek, te je typický Martin Vořák, povznesený, ano, půjde na dno a tak dál. Říká, že vlastně na, na ty volby nemá žaludek. On to hrozně nemá rád, prostě radši je rovnou jmenovaný, chápu. No, ale tam říká ještě zajímavou věc. Spekuluje se i o zájmu Danuše Nerudové, uh, uvažujete o ní o jako uh, o možné kandidáce na post eurokomisařky. A on odpovídá, je to určitě atraktivní možnost. Myslím, že Danuše Nerudová by byla velice dobrou eurokomisařkou, uh, ale pokud vím, tak ta jednání jsou spíš oťukávací. Eh, Jirko, když se ptáte na Martina Dvořáka, zkuste mi vysvětlit, proč by Danuše Nerudová byla do, dobrou eurokomisařkou. Totálně prázdná paní. Eh, o níž víme zhruba to, že za jeho eh, rektorování se na Brněnské univerzitě prodávaly tituly, eh, že si do kanceláře kupovala koňolampy za, za 100 000 korun, eh, že teda těm veřejným penězím pouštěla žilou. Taky, taky Maláčová, bývalá ministrině práce a sociálních věcí z ČSSD, udělala šéfkou Komise pro spravedlivé důchody, která byla úplně k ničemu. To je sběratelka funkcí, paní bez názoru. A víte, teď se v Evropské unii láme něco důležitého, a sice jestli se sami zničíme tím ekošílenstvím, nebo jestli se proberem. A proto já bych hrozně si přál, aby příští eurokomisař byl někdo, kdo bude aspoň trošku rozumný. Jako kdyby byl naším eurokomisařem Aleksandr Vondra ku příkladu, protože to bude vybírat ještě tahle vláda. Ale Danuše Nerudová, která měla jedním z, z její prezidentské kampaně, samozřejmě bylo jako šílenství, protože je to velmi líbivý pro mladé lidi a Vzpomeňte si na ty její infantilní videoklipy, jak veze toho syna autem někam a pak na ní skočili nějaký ty mladé novinářky, aktivistky a říkali, jestli to není blbý s tím autem, když teda bojuje za to klima, což znamená bojovat proti autům. A ona řekla geniální věc, ale typicky nerudovskou. Víte, je, za prvý, je to jenom spot, tak to berte jako spot. To vlastně nic neznamená, to pouštím jenom vám, abyste si mysleli, že, že si tohle myslím. A pak řekla, no a to auto. Podívejte se, tohleto auto nikoho netrávilo, protože při natáčení jelo jenom na přívěsu. Tak Tahle paní by podle Dvořáka byla dobrá česká eurokomisařka, speciálně v nejprůmyslovější zemi Evropské unie, na kterou všechno to ekošílenství dopadá nejhůř. Zemi, která má jako hlavní průmysl autoprůmysl, který současná Evropská unie a hlavně Evropská komise ničí non-stop v přímém přenosu. Fakt, fakt by Martin Dvořák si myslí, že, že tahle paní by byla dobrou eurokomisařkou. Takže já jsem vám tady odpověděl. Já tady, já tady Martinu Dvořákovi podepíšu ochoda za to, protože ten člověk je neuvěřitelný. On, já to chápu, on, on, on se přihlásil k tomu, že je eurohujer, že si přeje uh, spojené státy evropské a tak dál. Tady to má za tohle, ale pro boha. Já tady asi vyhlásím dneska sbírku na Danuši Nerudovou, ať už pro boha někam zmizí, ať už, ať už nám nic neříká, ať už se k ničemu nevyjadřuje, ať se živit někam normálně, Ať si nemyslí, že za prohraný prezidentský volby jí náleží nějaká funkce a ještě taková jako eurokomisařka. E, takže, kdybyste chtěli posílat na Daduši Nerudovou, aby už nás do konce života neobtěžovala svou infantilitou, tak, tak tady uděláme nějaký transparentní pro zmizení e, té tuše. Luděk rozehnal ještě jednou po dnešním chování v poslanecké sněmovně jednoznačně největší hovězí síkala a vlastně celou dobu takové hovátko. Dnes se do něj pustil ve sněmovně i poslanec z pěti koalice. Já jsem to neviděl, tak e, nemůžu komentovat. Petr Gross pozdrav, pozdrav do Dánska. A mimochodem, 9100 diváků, vidíte, ten fotbal porazíme. E, takže pozdrav a dík do Dánska. Dovolím si odpověď Jirkovi Masovi. Jak vybrat nejblbějšího ministra nebo jiného člena, Pětik, pětiká garnitury namátkou pane Maso. Tak díky, Jirko, neuražte se, ale jak vás napadlo, že Martin Dvořák je zrovna ten schopný politik? Andrea Faninka xl řekli jsme si s kamarády, že se přestaneme trápit návratem soudružského etosu do společnosti a budeme se smát. Výrazně nám to usnadňujete. Velké díky, to jsem moc rád, protože smích léčí a osvobozuje. Byť pravda, neosvobozuje úplně od e, případné podmínky, pokuty a, a dalších trestů. E, Kamil Havlíček, asi jde o to místo koláčů, U, máme jí z hamburgery, asi. E, Karel Prchal první koncesionář dnešního streamu. E, Zasílám koncesionářský poplatek, e, než nám je nenávratně zvednou. No to máte, to máte bohužel pravdu. Místo, aby nám je zrušili a nechali je dobrovolně, tak nám je zvednou. Milan Steinbrecker. Zdravím vás, Milané. A samozřejmě díky i vám za tradiční podporu. Ondřej Dobijáš, můžete mi prosím vysvětlit, jak je možné, že si někdo z vlády vymyslí nějakou pitomost, například smlouva s USA a bez vědomí občanů, to prostě rozhodnou a podepíšou, kde je ta vláda lidu. Děkuji. No, vlády samozřejmě podepisují spoustu smluv bez uh, už konzultace s veřejností. To se bere tak, že vláda konzultovala s veřejností svoje názory a program ve volbách a dostala důvěru od nich. Ale tuhle tu smlouvu musí schválit ještě náš parlament. Uh, tak tam se o to strne boj. Uh, Samozřejmě, vládní pětikolice tam má jasnou většinu. Takže se obávám, že už teď je rozhodnuto. Ale, co to může ještě změnit? Případně, je to, že ten boj o tu smlouvu určitě bude brutální, i od opozice. A že se dozvíme z té smlouvy maximum informací. Takže. Aspoň se o ní svede boj, aspoň se o ní svede boj v parlamentu a ta konzultace s veřejností, která nevolila vládu, bude aspoň přes opozici. Ale takhle to, případně v politice chodí, že vlády podepisují spoustu smluv bez toho, aby se už ptali lidí. Na druhou stranu, jestli vláda tou smlouvou naštve spoustu lidí, tak si důsledky toho uh, může spočítat v příštích volbách. Vovka tady jste, poprvé jsem uh, stihl živý přenos, jste super, jak vy, tak i další. Turek Macinka, paní Karola Další, fandím vám jen tak dál, díky za to. Vladimír Hír a pozdrav z Izraele a vám pozdrav do Izraele. Uh, pojďme obnovíme vons a sepíšeme píšeme s Macinkou Chartu 23. Budeme bránit práva obětí Fialy, Bartoše, Pavla, Černochové, ČT a Fora 24. Já jsem pro okamžitě, ano, Charta 23 na, na obranu obětí Fialovského režimu, kterých přibývá, což se rozvíte i v tom slíbeném komentu zítra na Gazety gazety.com. Čistý řez Petra Holce. Jinak super nápad, jsem pro... Jedna Roline, Roline, e, teď jsem poslouchal Michailidu, silně s ní nesouhlasím, ale je osvěžující, když si někdo stojí za svou původní myšlenkou a nesvapalášoval. Já s váma naprosto souhlasím, já jsem mi tady vlastně chvál za to. Pro mě šílená samozřejmě, popírá kapitalismus, vyzná se z toho, že je přesvědčenou komunistkou a tak dál, ale je to upřímný vyznání, myslí si to a nebojí se to říct. A přesně, jenom kvůli tomu, že se Piráti nechali uplatit angažmá ve vládě, a všemi ministerskými funkcemi a dalšími funkci, funkcemi, které dali svým soudruhům, které lidi vyvedli ze sněmovny, aby nemuseli jít makat, tak ona taková není. Takže máte naprostou pravdu a, a toho si na ní cením. Jinak mě ale samozřejmě děsí. Jan Joráš, kolik typujete zítra výsledek hospodaření? od ledna do května 23, typuju nový rekord, to je přes 300 miliard. No vidíte, já jsem zhrává kolik to bude, e, protože pokud by to tak bylo, tak za chvíli Stanjura, co Stanjura? Fiala bude muset znovu jít lhát, ale říkat, že nelže, protože oni pořád říkají, že ten státní rozpočet nebudou muset upravit, že, si, že se vejdou do toho deficitu. Jsem na to zvědavý, teda, e, kolik to bude. A stejně tak jsem zvědavý na to, jak to bude s naším ekonomickým růstem dál. Michal Tejmár, pozdrav a díky. Příspěvek na Kuřivo a Skillow TV. Díky za to, co děláte. Jsem rád, nebo jsme rádi, že se díváte a že vás to baví. Vašek Medek, Petře, nejsterčete, dokud je to dobrovolné, ať si přečítá třeba převlečený za tramvaj. Teď mi to neseplo. Koho, koho myslíte. Ať si přečítá. Jo, jasně, myslíte, myslíte chlapa převlečeného za ženskou. Ale víte, ono to není úplně dobrovolný v tom, že je na to dotace. Ať si to udělají jako, ano, za své vlastní peníze, ať si od lidí, kteří tam na to chtějí přijít vyberou ať jim to zaplatí, pak je mi to vlastně úplně jedno. Ale vůbec nechápu, proč tohleto máme platit dotacema. Takovýhle, takovýhle nesmysly. Takže jakmile už si od nás všech na to berou z našich daní peníze, tak ta dobrovolnost, i když tam nikoho nenutí jít, a pro děti není to při vyučování, což by bylo úplně ujetý, tak proto mě to vadí. Z mešky děrky. Ještě znovu zmešky. E, mistře MPA alias a MP3, jasný otázka. Zněla Měl, měl jste čas, madam, poznat lidsky? Musím vám vyseknout poklonu. Konečně člověk, který si vládu maže na chleba. Já jsem říkal, že jsem se s ní setkal nejednou, ale e, jednou jsem s ní seděl v hospodě tady v Praze v rámci volební kampaně TOP 09. A už tehdy... Na mě působila hrozně nepříjemně, ona je, opravdu v sobě má takovou aroganci, ale někdy bývají arrogantní, superchytří a inteligentní lidé, což to jde ruku v ruce, ne vždycky, ale někdy, jo. A já aspoň tam, když, když vidíte, že je někdo opravdu intelektuálně vybavený, že je s ním skvělý hovor, dokonce ještě, že vás utluče e, svýma argumentama a, a vlastně vám vlastně vás, když to řeknu, jako pomůže vám zbystřit, tak, tak mu to odpustím. Ale ona je opak, ona, ona je hloupá. A ještě k tomu je arrogantní a já si pamatuju, že vlastně jsem si už tehdy uvědomil, moc jsem nepoznal takových politiků, protože v politice rozhoduje sociální inteligence a to je o tom. A musím říct, byl tam vlastně tehdy i ještě Karl Schwarzenberg, už starý kníže, pán, ale ten byl vlastně hrozně příjemný. Ten, ten, nikdy nebyl arrogantní k lidem, ač má mnohem samozřejmě větší zkušenost než nějaká paní MP3, tak to byl ten rozdíl a hrozně patrný mezi nimi, tak proto já si ji takhle pamatuju a ona pak samozřejmě ještě neměla ty funkce všechny, neměla příležitost tu svoji aroganci a sklony k totalitě předvést a rozbalit, ale teď po posledních sněmovních volbách, kdy teda dali funkci šéfky sněmovny za těch téměř nějakých 300 tisíc měsíčně, co byl její první, první rozhodnutí, bylo, nepustíme SPD do vedení sněmovny, protože jsou to extrémisti. No, SPD mimochodem, nemusíte SPD volit, to je jedno, ale jde o princip. SPD má asi dvojnásobek poslanců topky, tuším, ta strana samostatná sama o sobě má setrvalé nějakých plus minus 10%. Topka, kdyby šla sama do voleb, tak možná zůstane mimo sněmovní zo. A ta paní prostě si tohle dovolí, protože řekne v rámci svého lustrování svazáckého, tam to jsou nějaký extremisti, ty tady nemají vůbec co dělat. Takže proto já ji vnímám tak e, negativně. E, Míla Heller i. i vám dobrý večer. Luděk rozehnal ještě jednou. Piráčtí tatínci se raději měli vysmrkat do kapesníku nebo místo dětí nadělat metrový dříví. Bylo by to víc ku prospěchu. Vidíte, Zitu tady vidím s, s podporou a samozřejmě díky za to. Moc s vás zdravím a děkuji za vaši práci. Jsem rád, že se díváte. A Zita ještě jednou, takže ještě jednou dík. A Katka D. z Ameriky. Kolik? 22.16. Katko, přesně váš čas. Pár trapňoučkých fotek na Facebooku a Instagramu a je z toho prezident influencer Férovka. Byla skvělá. Díky. E, ano, je z toho influencer. Já doufám, že se snad z toho proberem. E, tvrdý jádro, útrasty ne, to je mi jasný, v to nevěřím, ale je z toho lidi vystřízlivý časem. Michal Tejmar. Pozdrav a dík a Míla Her, ještě jednou tuším, zdravím od řeky Otavy a posílám drobný příspěvek na doutník, díky i vám samozřejmě. Stanislav Míček, Vlzonka je super a promiňte, že jsem se vás dotul, pane asistente, pana radního, viděl jsem váš úsměv a pochopení vtipů ve Vlzonce, jen tak dál, Vilzonka bude samozřejmě zítra ve čtvrtek, žádná výluka už, takže na Vilzonku se můžete těšit zítra. Samper, i, i vás zdravím a díky, jen tak za pravdivé slovo díky. Jak říkáme, tady je to přístav pravdy. Georgis Fasulis ještě. Když je dnes někdo hodně velký ubožák, babišák, lhář a nebo putinovský grázel, tak se pozná podle toho, že bojuje za svobodu slova proti vládní cenzuře. Hádejte, kdo to řekl. Ano, sám velký šafr. E, to musel v sobě mít hodně xanaxu, ale vašek medek, LGBT taky platí daně. Nárok na dotace mají stejné jako klub zahrádkářů. Tohle je zbytečné hledání konfliktu. E, já si pořád myslím, že na tohle, e, na tohle e, dotace jít nemají. A já jsem mimochodem v tomhle odpůrce dotac, dotací na takovéhle věci. Když si chcete udělat takovýhle mejdán, kde se převlíkají chlapy za ženskou a přečítají dětem pohádky o homosexuálních tučňácích, znovu říkám, má to být uh, nastupný, ať si to lidi zaplatějí sami. A jenom říkám, není to vůbec nic proti pro proboha homosexuálů nebo tak absolutně, absolutně ne. Ale zdůvodnění, že je to dneska hrozně módní trend a proto to musíme zadotovat, to na tom fakt nechápu. Ale hlavně ještě to, že se to děje, že to vlastně je pod ochranou ODS a hlavně lidovců. Chápejte tu ironii? Lidovci Tohle to prostě dopustí lidovci a tolerují. Luděk rozehnal, pozor, to přečítání se má dít ve školkách. To já nevím, já mluvím o, o mluvíme tady o akci, která se e, koná všim někde pod záštitou městské knihovny. Čili je to, je to ještě veřejný prostor. Já, já si myslím, že tohle prostě by mělo být soukromý. Tečka ožlánula, díky za vyvažování té děsné nerovnováhy v médiích. To jsem rád, Hans Politán, zdraví mistře, a já, já zdravím i vás. Několikrát jste se ptali na Janičku Zlatíčko, vůlgo ministrní obrany Černochovou, která to, co se kolem ní děje, to už je na diagnózu od Džamily. Já na ní pořád čekám, ta musí přijít každou minutou. Pojďme se podívat. Víte, že mezi ministriní Černochovou a náčelníkem generálního štábu Řekou vznikl konflikt, že on chtěl dokonce rezignovat kvůli tomu. Černochová to tak začala zahlazovat, pozval si oba premiér. Sešli se, já, já nevím, možná tam Petr Fiala takhle zatnul pěstičku a takhle bouchnul do stolu. Protože ten výstup z toho byl typický fialovský, z toho byla vlastně komunike, jaký já si pamatuju, komunike ústředního výboru KSČ. Dál budujeme naši armádu a naši vlast a všechno je dobrý, jedeme dál. No, ono samozřejmě to začíná mít do hru, protože eh, Řehka si asi řek sakra, tak jak já to vylepším, no tak v podstatě nás připravil na, na válku mezi NATO a Ruskem. On, on, on proto má dar, já nevím, jestli jsou to námluvy teď už s Černochovou, nebo, nebo o co jde, proč si to nemohl odpustit, když se na to celou dobu snaží, aby vlastně, a vidíme to, aby se do války s Ruskem nedostalo. No a Černochová, ta udělala geniální titulek. Zautočili na mě přesně ve chvíli, když jsem šla do vzduchu. <laughs> já, já tady na ní koukám, Baví mě to, řekněte mi, jak se chodí do vzduchu. Já, já teda chtěl bych se podívat, jak to vypadá, když jde Janíčka Zlatíčko do vzduchu. No, ona vlastně v tom rozhovoru rozvinula další svoje paranoje a sice vlastně, že zatím konfliktem mezi ní a Řehkou stojí rusové, kteří který tady teď jako na maximum teda pojedou dezinfo a svoji propagandu, a chtějí rozhádat a ona je ta silně proamerická ministrině, tak samozřejmě jdou proti ní. No a e, takže už jsou v tom rusové, vidíte, nakonec to muselo, mohlo to skončit jenom dvěma, důvod, e, dvěma způsoby. Buď za to může Babiš a rozhádali Babiš, anebo Putin, tak e, Černochová si tentokrát vybrala teda Putina. Dobře, podle mě tam Babiše ještě přihodí. Ale ona Černochová vlastně ještě dodala teď jako k tomu další vysvětlení. A sice, že vlastně Řehkovi odebrala jisté pravomoci personální, protože měla nějakou zprávu, že dochází na, na, v armádě ke korupci. No já si říkám, tak je to zajímavé, že, a že to nemohla Řehkovi říct, tak si říkám, takže ministrině ví, nebo má informace, že v armádě dochází ke korupci, ale náčelník generálního štábu to neví. No, asi šla do vzduchu teda, fakt Janíčka Zlatíčko zle. Nevím, ta vláda už, tohle, to už je skutečně zralý na, to, na nějakou explozi v té vládě. Ale mě, mě, mě pobavilo, já jsem to dával na, na Twitter a někdo z vás tam udělal skvělou věc, vlastně jak to vyřešit. A je to hrozně jednoduchý, pojďte se podívat. Mohl by na to zabrat rusofil, tady e, prášky. E, kdyby si vzal jednu e, premiér, čtyři Černochova a tři řehka, tak může být po konfliktu. E, já nevím, Nemám to ověřený, ale něco mi napovídá můj vnitřní hlas, že Rusofil už distribuje a prodává minister válek, ale jenom na předpis. Uvidíme. Takže Rusofil, rusofil na ně tento vyléčí. Josef Mezulián, menšiny diktují většinám, to je bohužel princip, Dnešního světa, perverzní, to jste napsal přesně. Děti s Dánovým syndromem narávají voleným europoslancům a ti ještě tleskají, svět se v trdel obrací. A jak z toho ven? Jedině je, je odporem. E, tím, že nebudeme mlčet, jinak to nepůjde. A samozřejmě důsledni, důsledným volením, účastí ve volbách. E, Monika Slavková. Pozdrav a dík. A stejně tak cyklomládenci. Černo, černochová šla do vzduchu. Buď oh, buď Vanutí, ne, nebo jí měnili eh, obsah Dutiny Lebeční. Já už eh, já už si říkám, všechno je možný. Já nevím. Ale každopádně ta paní by potřela eh, pauzu. Ale jak jsem říkal, to ve Fialově vládě zdaleka není sama. Ondra N. Do vzduchu se chodí tak, že snědla hodně hrachu. Vidíte, eh, jak jak se to tady všechno vlastně nakonec vysvětlí? Velmi prostě. Radek Léger, fanoušek DXL, Černochová má psychický defekt, už aby se vrátila za přepážku. No, já tady mám ještě takový drobek zajímavý k Evropské unii a k tomu, jak to chodí. Víte, že se teď Maďarsku a Orbánovi se permanentně nasazuje medvědí hlava za to, jak, jaký jsou to dezoláti všechno a tak. Teď dokonce se přišlo s tím, že, se Maďarsku, že by se mohlo Maďarsku odebrat předsednictví Evropské unie. Já to nechápu. Je to plnohodnotný člen EU, platí všechny příspěvky do, do kasy EU a protože nejede spoustu nesmyslů, který přichází z Bruselu, tak samozřejmě se ocitli uh, na, na, na toxický kolej. Já nechci obajovat ve všem Orbána, absolutně ne, ale v Letšems je to snad jediný politik v Evropské unii, který má odvahu říkat věci některý tak, jak jsou. No, ještě pokud jde o Maďarsko, tak vidíte, Babiš dostal kvůli Orbánovi od liberálů důdku A sice on vyrazil do Budapešti na tu, na tu konferenci konzervativců, kam mimochodem i ex-prezident Klaus. A samozřejmě, jakmile vyjedete do Maďarska, tak okamžitě dezoláctví. Ale uh, já tady mám, tady je, tady je reakce Babiše, nebo ano, to snad nemyslí vážně, ale co chci co k Orbánovi? Víte, Orbán nejezdí na Tajván, on nemá cestovku tajvanskou, jako naši politici, když se chtějí zalíbit svým voličům. A pojďme se podívat, tohle je článek z Ekonomistů o, o Maďarsku. A to už se nedočtete tady o Orbánovi. A Orbán samozřejmě se snaží hájit ma maďarský národní zájmy, včetně těch ekonomických. A vidíte, že on možná dokáže to, ten, ten padouch, že se z Maďarska stane velmoc autoprůmyslů, protože on dokázal nalákat do Maďarska nejspíš hlavní, hlavní čínské firmy, které vyrábějí elektrobaterie. Jak víte, tak elektrobaterie jsou budoucností, budoucností autoprůmyslu a jestli to má někdo zmáknutý a má v tom opravdu, diktuje v tom, tak je to Čína, která nejenže ty autobaterie vyrábí v drtivé většině, ale ještě si vlastně jistí celý ten výrobní cyklus tím, že si jestli po celém světě pojišťuje to to nerostný bohatství, který k výrobě elektrobaterií potřebujete. No a Orbán dokáže, dokázal, dokáže nejspíš získat do Maďarska takovéhle investice. A já se ptám našich politiků vládních, když my s Maďarskem sou, soutěžíme o investice do autoprůmyslu, víte že, víte, že tam je v Maďarsku investuje i BMW. A podívejte se, naši politici lítají na Tajván, ale nikdo z nich už nedělá ekonomickou diplomaci v Číně. No a my jsme se zatímco... Tohleto se dočtete o Maďarsku, tak o Česku se dočteme to, že, že Volkswagen tady stopnul projekt Gigafactory u, u, u Plzně a místo Evropy radši bude investovat v Americe, kde, kde Biden vrhnul ohromné, ohromné investiční pobítky. Tak, takhle, takhle vypadá realita. Michal Kolmán. Ústí se bude v černu taky přečítat tři akce, dvě normální se vstupným 30 korun a 60 korun. Pohádka Prince a princ je zdarma, sponzoruje město a kraj. Tak vidíte? E, a předpokládám, že myslíte se stejným, ve, ve stejné dramaturgii. E, muž převlečený za ženu bude přečítat pohádky o homosexuálních tušňácích. E, Vladimír Hír, e, znovu z Izraele. Ty pohádky může číst Tiffany Rich, Rich Birch, ale někdo psal už Rich Beach. To jistě může. Jan Panuška, pozdrav a dík, pokud je Černochová čarodějnice, tak tomu dostávání se do vzduchu rozumím. Z Mešky od ještě jednou. Když se odehre XTV MMA na kole, pruhy od Satana hřeba máte vyznačený, kolik kilometrů už máte natočených, Zítra to s Xaverem budeme řešit. Jak jsem říkal, Xaver dostal ze mě panický strach. Ale máte pravdu teda, že díky Hřibovi, ale i novému primátorovi Soborovi máme cyklopruhy tady u nás v Praze pojištěný na několik let dopředu. O tom žádná. Je. Jiří vydržel další koncesionář. Kolik Honzejků byste dal za to poklonkování sudeťákům na vládní úrovni? To přece národ nechce. Vidíte, to je, je zajímavé, že když tam, oni tam začali před časem jezdit lidovci a média kolem toho tehdy našlapovala tak opatrně, protože prostě je to pro nás velmi citlivá společná minulost, bohužel, bohužel ta asi nejhorší. A najednou tam, najednou sedne na motorku prezident, celebrita, prostě hmm všech dobráků u nás a setká se s Poseltem, který už ale, Poselt je v Německu politicky mrtvý, Poselt už měte jenom tu minulost u a lobuje za zrušení Benešových dekretů, nic víc tam není, on už žádný, žádný moc vliv v politice německý nemá a dobře, když tam, když tam přijede, jestli si tam chtějí jet nějaký ministři nebo lidovci, a třeba si tam s ním rukou, tak je to jako jejich věc, ale na úrovni prezidenta to fakt nechá, prostě pro našeho prezidenta tenhle člověk není žádným partnerem pro, pro třesení rukou ještě, aby ho tam téměř vyznamenal uh, za, za to, jak, jak maká pro Česko. Uh, a já mysl, máte pravdu, že uh, většině lidí to vlastně vadí, ale ten paradox, když to udělá prezident Pavel, tak se nic nestane. Uh, a Honzejků bych dal za tohle, kdyby bylo maximum pět, tak bych pět Honzejků dal Pavlovi za ten Terezín, za ten příšerný projev. Já nevím, dokonce už moje konspirační teorie je, že ho někdo chce zničit z jeho, z jeho okolí a napsal mu ten příšerný projev a on ho ve svý hlouposti přečet zcela vážně a nedošlo mu to, tak to by bylo pět Honzejků a za toho posel ta čtyři. Georgis Fasulis, ještě zaspíváme si, my jsme kluci z ODS, chválíme se do nebes, milujeme lidovce, piráty či stanovce, můžeme být i rohože a to všechno, protože vlastníme nakrátko prachy i to sluchátko a řeporýské prasátko. Vy jste básník, já to, já to vím a moc se mi to líbí. Díky za to. Kronstar, fanoušek DXL a Jiří kaléště je nějaká činnost na pražském magistrátě, Víte o něčem, co se pro Prahu chystá pozitivního? Dělají tam něco? E, vidíte, tohle je strašně zajímavé, jak všechno na magistrátu uplácáním té příšerné koalice stichlo. Máme teď, můžeme si říct, že máme primátora v umělém spánku, a sice docenta Svobodu, který už začíná silně připomínat Bidena. E, on ho taky vždycky někde zbudí a on něco řekne. Občas to nesedí, protože, protože ho protože si myslí, že je na jiném místě v jiném, v jiném, čase, takže to už je paralela s Bidenem. Oba jsou vlastně osmdesátníci. Teď se neděje nic, vlastně, nic moc a ono je to svým způsobem lepší, když o, tom, když o, tom, nevíme, protože ta předchozí koalice se vlastně permanentně rozpadala a jediné, co bylo, takže malovali ty cyklopruhy a tak dál. Ale teď, teď to utichlo a vidíte, že primátor Praze téměř nemluví, ale občas ho někde zbudí a on řekne, ha, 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 zaveďme zdravotnické poplatky. Toho zbudili třeba tak v roce 2006 a on, on si řekl tak, a teď nastupuje to Polanková vláda, zavedeme zdravotnické poplatky, teď je na to ideální čas a tak dále. Tak já vím asi jedinou věc, nemůže to skončit pro nás Pražáky dobře. A mám tady ještě jednu věc. Ano, Henry Kissinger, velikán mezinárodní politiky a diplomacie, oslavil stovku a rozdal pár rozhovorů. Jeden z nich byl i velký pro ekonomist, ale i pro, pro německá média. A on v tom řekl: Vidíte, vinu za válku nenese jen Kreml, míní Kissinger. On mluvil o tom, že kolem roku 2014, když, když začala zvlášť Amerika prostě tlačit na to, že Ukrajina půjde do NATO a tak dál, že to nebylo moudrý a že to samozřejmě přispělo k té situaci a, a k válce. A, ale vidíte, i z Kissingera by byl vlastně v Česku mír Dezolát, ruský šváb. Já si myslím, že by stihnul ještě takovou menší nápravnou Libavou s Černochovou, aby se napravil protože s nesprávnými názory se musí bojovat. A když jsme u Kissingera, tak tady mám Henry Kissinger 100 let a dnešek tohleto, publikaci právě vydal Institut Václava Klauze, takže pokud máte zájem, tak si tohleto můžete nastudovat víc, protože Kissinger je asi hlavní tvář politické realistické školy. Člověk, který samozřejmě mnohdy bývá obvinován z cynismu, ale cynici dokážou mnohdy domluvit mnohem lepší věci než idealisti, který dokážou akorát způsobit spoustu neštěstí. Mimochodem, zítra bude vás Slav Klaus na XTV. Půl jedenáctý pryč. Já myslím, že je všechno hotovo. Vína z vinařství Benátsoli, z Benácka, od Gardy, od Lagody Garda, vyhrává Michal Tejmar, takže prosím napište, kontaktujte se na e-mail stream -xtv .cz a za chvíli premiéra nové férovky věnovaná našemu prezidentovi, který ho chytla křeč do nohy. Tak, já vám za všechno děkuji, za podporu, za dotazy, za připomínky, komentáře, poezii, ještě tady vidím, Vladimír dostal. Donate. Přetvářkám opět na chvíli je konec. Vína představená, dobrá nálada a témata nastavena. Pan Jurečka navrhuje opozici šoupat nohama. Ano, i tento týden je ovlivněn podobnýma blbama. Zdravím. Vladimír dostal, vládě dostal. Já vám moc děkuju za to. To bude asi tečka dnešního streamu. Ještě jednou díky. A za týden ve středu v 9 hodin jako vždycky se na vás, na vás moc těším. Mějte se co nejlíp.